úspěch, protože to je právě v tom projektu. Dan Radovesnický, ten Junáš Mále, ten je tady 90% ve škole, ten je jako táta je přísnej, ten je žádný táta, takže on nutí, aby chodil co nejvíc. Dan teď trošku chodí méně, ale chodil ze začátku taky, i když má individuál.